Takže jsem tady s kamarádkou. Čau! Jak se těšíš? Já dobře. Já docela ne, jo. Protože jako chápete to, jakoby vy budete jezdit Počkejte. na jakým kole, na kterým vůbec nejste zvyklí. Na nějaký cizí. Počkej, máš tady rozeplý. Tak, Ježiši. můžeš něco říkat. A normálně, ježiš, já jsem tady špinavá, no. A já jsem včera, tak jsem potkala pana Cibulku. Fakt. A já jsem normálně taky. měla mobil, ty vole, v ruce. Já jsem se mám pokakala. Ježiši, jako nejhorší pocit je u mě, že se bojím jezdit na nějakým kole, na kterým vůbec nejsem zvykla. Jo, no, to je takovej divný pocit. A hlavně když budete chodci, pak půjdete na kolo. Jo. A pak nevíte, jaký je vaše kolo. A zase budete pak chodci. A pak zase úplně na jiný kolo, než jste byli. Úplně pak divný. Jo, no, a pak, že jo, jakože... A já se bojím hlavně, že se zase rozbiju, že se nerozbiju koleno. Jo, to hlavně lidi to víte. Ona včera šla po kopečku, ono to prý klouzalo, jo. Jo, klouzalo to jako svině. Bylo to mokrý celý. Okama uklouzla, čumtec tam má. Nejde to vidět, asi já nevím, a to je jedno. No, Tak vadí. jako pálí to, když to jako... Tak já se vám zase ozvu za chvíli. Hej, Niky, koho si myslíš, že se zeptáme? Pak zase. Já se asi zeptám... Magdy. Ne, ona nechce být na YouTube, ona se nechce fotit ani natáčet. Tak třeba Vanesu a s Bárou. Ale ne, Vanesu asi ne. To nevím. Možná Danču? Tak jo, tak my se vám ozveme zase, až budeme vědět. Takže jsme se rozhodli, že dáme Vanesu, protože ona jmenuje se, v YouTube se jmenuje Vaneska Buzíková a rozhodně ji sledujte. Já to jak to je jedno. A pak ještě Daniela Godlová, taky určitě sledujte, protože... A tady Nikolku taky, to jmenuje se Nikola Bez D, jo? Nikola Pojezna. Já Tak vím, jo. že tady je hodně slyšet, ale No prostě dobře. to je hrozný. My se vám ozveme další partu 2.